Pojď. Já nevím, jaký je odkaz. Jsem musel podívat na svůj. Prostě na YouTubeku najdeš, normálně do YouTubeka napíšeš Jake so nerd a normálně to by tam mělo být vedle toho live. Your matches. Byla ta minulá hra na Mirage, jo, to bylo Mirage. Tady tato. No, tomuto. Jo, to bylo ono, očkej. Download. Corrupt download, delete and re-download. Delete. Download. Corrupt download, co to kurva je? Nie. Nie. Fuck is happening? Pěkné, to. Koukně toto. Prostě já to nechápu. Proč prostě, to je pičovina. Jediný mač, který, na který se chci fakt podívat. Jo, to znám. No, thank you. Ale jediný mač, na který se chci fakt podívat. A prostě to je strašný hovno. Co tohle, to se dá? LOL corrupt. Ty, proč jsou všechny mače corrupt? I haven't. Nice. Now we are stuck in an infinite loop. Nice. Now we are stuck in an infinite loop. Nice. Now we are stuck in an infinite loop. What the fuck? Okay.
Beggars can be choosing business and your toddler. Okay. Beggars can be choosing business and your toddler. Fuck is that? Lol, psi? To nějak... Taky díváš kvitku? Divné. To bych měl, že se dneska na to vysral, nikam nešel a sledoval Olympii. Sledoval co? Olympii. Dneska je Olympie? To je Olympie. Sledoval co? Dneska je Olympie. Sledoval co? Dneska je Olympie. Oj, mrdát. Budeme propag... Pepo? Na mojem streamu budeme propagovat kvitku v stream. Pepo? Na mojem streamu budeme propagovat kvitku v stream. Pepo? O. Infinite. Na mojem streamu budeme propagovat kvitku v stream. Circles.
Introducing the hit circle. And the approach circle. When the approach circle reaches the outer border of the hit circle, you should click. Hit circles will usually follow the rhythm of the song closely, or sometimes the vocal line. Now it's your turn. Hit the next four hit circles. Jason? Mm-hmm. Tu fais tout là. Thanks to the miracle of the world wide web, I can talk to anyone around the globe. Go have a kill yourself. Marvelous. Lol. Look at this, Depo. Počkej. Ne, just look at it, plus. Počkej. Look at this, Depo. Počkej. Ne, just look at it, plus. Jo, vidím, no. Easy, ne? Kurva, to je hard. To je 8. Fuck this shit, nigga. To je to těžký. Já chci něco normální. Old school plus. Pěš mi to CS-ko, vole. Nejde. Corrupted download data file, nebo co se takého. A dělá mi to úplně u všech replayů, takže... Takže je to prostě na piču. Tohle jezdíš myší? Jo jo. Ale hledám teďka jump training. No tohle to je úplně divný song. Hej ne, já ti ukážu něco, jo? Kde to je? Se posereš. Kurva. To kurva je? Tady. Čím na to? Jeden na to. Díváš se? Jo. Teda to má nějaký zložení, víš? Aha. Díváš se? To nevypadá to těžce, ale... Jo? Wait for it. Pojebeš sa. Mačkáš šipky nebo jezdíš myší? Ne, já mačkám šipky. Jako jak, počkej, co? Tu hru, co teďka hraje? No, jezdíš myší a mačkáš prostě na klávesnici. Ne, já mačkám šipky. Jako jak, počkej, co? Se posereš. Teďka je to v půlce, jo? Bude to rychlejš. Jo. Ne na numpadu. Jakýkoliv, prostě jak když si nastavíš tlačítko na klávesnici. A shut the fuck up now. Ne na numpadu. Ty piče, začíná to být těžký. Už to skoro nestíhám ani očima, kápo. Pome. A full clear, 100%! Moment. Aaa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 
100% akurací. SS. A dělám si prdel. Jsem nebyl já. Já jsem dal akorát ten. Jsem dal akorát replay prostě. Ne replay teda, jako víš co, že to prostě ono to samo udělá úplně 100% full clear. Počkej, já ti ukážu nějakou úplně hardcore. Jak to projede ono. Co prostě třeba bys ani nedal. Tady toto.
Hard, chci toto, double time. Čum. Jo? A ne, bez toho jenom 10, double. Čo ne, na to sa ani nedá dívat. Je úplne neuvěřitelné. 10 all modes. Tady, jump training. Ah. To možná budu dávat aspoň něco. Jak tam prostě... Vole, kámo, oni vyvinuli nákladňák, který valí 230 km v hodině. Wow, nice. Pojebal jsem to. Co je to? To je dobrý hovado, ten nákladňák. Jo, jo. Mám to nastavený raw input? Yes. Piče, co to je?
this, I don't need that. Alright. Doufám, že mi to půjde. Díváš se ještě, Pepo? Good. Byla by prdel. Kdyby prostě, víš co, si, jak si jdeš prostě... Jdeš si prostě pustit porno, tyhle, a teďka do prdele streamu. Co děláš prdel, prostě to není normální. To... Hej ty vole, mě to pustím. Nějakým způsobem to mám pojebané a... Kdyby se mi... Počkej, já si musím vypojit. Nějaký hadřík na myš. No, ve Windowsu mi to prostě jde normálně tam již, ale 8 to jde nějak divý. Depresně. Grand Theft Auto. Let's do this. Dobře, potom nechci začít hrát Ošu. Jak se znáš toto? Znám co? Nintendo Wii. Lol. Shit's funny. Men. Kolik jsem... What?
basistas. Chibita Eminem. This looks like a job for me, so everybody, follow me. A little controversy, because it feels so empty without me. That exactly this team speak, feels so empty without me. Well, hello! Že co? Hoď si do Google antique farm equipment. Jakože antique. Farm equip. Sounds better with you. Call of Duty Black Cross. Podívej se úplně doprava na vrchu. Taká nigorila. Fuck. Fuck is that? Love lights. Biggest one together. I'm with you, baby. I feel it right. Jste v tom? Jste v GTAčku jako... Hej, ty proč to je tak hnusný, když streamuju? Where, yo dude, where's my car? Good for you, bitch! Hey, dude! Hey, dude! You're constantly talking. Když tě CS-ko se mnou a s UK-em? No, no, no. Oh, Jesus, no, I'm muting you, sorry, man. Minutes I was listening to Tong. Running away. Can't keep running away. Yeah, yeah, whatever. Wow. The sea wrapping its arms around me. Pulling me. Slechnu. Taky poslechnu. Fuck off, nigga.
Niglit. You're my friend? Hmm? Ptal jsem se a říkal, že tam asi párka byl. To kdo? A asi ne. No? Jač? Jo, info, jdeš na GTAčko? Ne. Ano. Dobrý den. Dobrý den, pane Infinity. What this? What this do? What that shit do, nigga? Proč nejdeš na GTAčku, info? Já nechci hrát s nějakým plebem zase, který umře 150krát. Yo, man. Here. Hi. Yo. Hello. Started. Okay. Ježiks, ne? Hm? Znamená na motoru, takže tam 1,8i. Nevím, jestli se ptáš třeba toho pravýho. Vím, že 1,8 jako výkon, ale co to je to i? I don't know. Počkej, cože co? Co o čem mluvíte? O, jako síla motoru, máš 1,8, ne? No. Co za tím je ičko, to znamená. No, tak to je, nevím. Jsem na to stejně. A proč jste tři vidět tohle? To by že jsem na to narazil, tak to chci vidět. A? Tak to běž vygooglit. My jdeme asi do jiné růmky, ať se narušíme. Google tam! User was moved out of your channel. User left your channel. Tak jsme potřebovali nějaký, v dotě nějaký arkády. Arkádí. To mi nechce.
course mutual. How can I be of service? I think we can do that. Smoke dope. Still dope. Back then, that was my crew. We grew up in the Santa Ana, and we planned to make a hell of a lot of money. And what I did for extra fees was break.
druhá. Welcome to paradise. If your idea of paradise is a place where a sick, creepy voyeur can spy on anyone in the country with total impunity. Actually, I guess that kind of is the American dream, huh? Anyhow, I digress. You have made a big name for yourself, and that name is Dangerous Idiot, who's just waiting to get robbed. So do yourself a favor and put some of that not-so-hard-earned money into real estate, and you can be a real player, just like me. Jesus, as I say that, I realize how depressing and pathetic I've become. I'm a mess, you know, take pity on me. End it now, kill me, ah! And I thought it was funny. Okay, well, like I said, put some of that money into property. There's already people who want to rob you, and soon enough, there will be people who want to kill you. And if anybody gets particularly fresh, just give me a shout. I can put a bounty on them, and every whack job in the state will want to get them off your back for you. Of course, never know. Maybe someone asked me to do it to you. Well, that was awkward. Hell, that was awkward. What up, Wussy? I saw you racing. Not bad, but it's time to move out of the blue chips into something more volatile. Up the risk, up the gain, you feel me? I'm talking parachuting! San Andreas is full of totally rad jump spots!
perform. Should be running better than ever. Блин. Это я вам Russian Professional Swearing List. Послушай добре. Бабушка, сука, компот, блин, иди нахуй, извини, компот, товарищ, блять, балалайка, собака, до свидания. Путин, водка, велосипед. Mám taky pocit, že jsem dvakrát řekl... Ne, jsem řekl. Prostě s tímhle tím listem můžeš nadávat jako true Russian. Matrioška kalinka, suka, balalajka. Right? Ještě spasiba to musím dopsat. Spasiba. Nice. Mama.
Guys, who wants to have a hack the hack? Go fuck yourself up the butt. Well, that's cool. Jackson Nerd. Can you tell me what my name is, please? Tell me what my name is, bitch. Yeah, that's cool. You're a fucking... You're only the little thingy. I don't know how it's called because I'm not from England though. You level 11 noob. Come on man, no need to insult my level. Even though I could beat your ass even with level 11 man in anything. Okay, where are you? I am at the place where you play darts. Come and fight me, bitch. You know, it's quite weird that I'm literally right outside where you are. No, you're not. I'm round the corner. No, you're not. User joined your channel. Choose. Kamion, zdar. Kamion. Už ani ne kamion nějak, prostě už jenom kamion, ty kakot. Kamion. Prostě přijde kamion, zdar. Brutálně. Ty nebreč. Oh, look, there's a pretty snake. Díváte se někdo na Crazy Russian Hacker? Hey, jo. Dude, I'm outside if you wanna be a cool kid with me. Nejlepší. Okay. I'm gonna fight you, man. I'm gonna fight you. Hey, no violence. I'm gonna be rich. Sound muted. Come fight me. If you wanna be a cool kid, come up to the dark place. Hello, Atma! Wait man, you can't hit a girl. Oh, you're a girl? Shit, I can't hit a girl. Blah, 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 blah. Even though your taste in clothing is terrible, man. No, no. I'm gonna point at you. You must feel awkward. Wait, I can't drive when I was drinking. I'm responsible. Go. Your car is making strange sounds. Should fix it. Sound resumed. Sound muted. Wait, let's fight him. Oh. No, fight him. He's still got some fight in him. Come help me. Oh no. No. He's beating me up, man. Kill him. Kill him once more. Good, good. Maybe now he is dead.
Enough. What? What is happening? I put tiles. Ho ho, I love memes! What? No. No, fuck you, nigga! No. Go no, fuck no! Stop, Axel. Axel, stop. I run. Sound resume. Jako to od 21 jako. Čo vy na? Na druhou stranu ti to jakože nějak od toho, nevím no. Že to spíš přitahuje nebo to. Jako zase tam mají jakože posunutý, že řidič jak máš od 16, že jako to pěkný. No, ne. Ale to bych udělal přesně naopak, ale řidič od 16 může být hodně nebezpečný. Ne, právě že to je lepší, si myslím mnohem, že ten člověk se aspoň dřív naučí jezdit. Máš tam lepší reflexy a všecko. Vyjezdí se čím dál rychleji, ale se učí všechno, si myslím. Přesně tak, přesně tak. Mnohem lepší. Podle mě by to taky bylo lepší od 16. Tady by to bylo, si myslím dobré, kdyby to udělali tady. I když jako hodně by na to lidi nadávalo, že ty vole, víš co, viděli by prostě 16 letého frat, úplně neuvěřitelně by se na to nadávalo, ale... Tak, ale jako víš co, bylo by to lepší pro jakoby kvalitu té dopravy? Jo. Asi jo, asi. Ale prostě lidi by na to nadávali furt. Prostě ale lidi brečí ohledně všeho, takže cajk. Asi tak, jo. Lidi brečí aj protože ženy řídí, takže... Jo. Takže, víš co, mě vůbec mi nevadí, nebo je to dobře, že jako víš co, prostě aj ženy řídí, ale nevím proč, vůbec nevím proč, je to úplně totálně mě neznámé, proč se cítím, nebo cítil bych se divně, kdybych seděl v autě a prostě vezla by mě Borka, víš co. To by se cítil divně? Ne, je to taky divný, prostě víš co, když vidíš, že Borku veze, to ne, opak. Borka veze chlapa. Často vidím právě, že prostě víš co, že jede Borka. Spíš za volantem. No? Jo, to mě vlastně dělo furt, bo, že vždycky, když jdu u kapičky, tak je tam furt jezdí, tak se vždycky dívám. A vždycky, když tam prostě nejde, prostě pár jo, nějakého třeba 20 let, vole, nevím je, tak Borka vždycky řídí. No. Brutálně. Tak asi jedu z oslavy a typek chlastal. Ty chlapy nechlastají většinou, si myslím. Myslíš jako, že spíš Borky chlasta, jo? Já si myslím, že jo. Je to možný, to dost možný. Protože my máme tu lepší duševní kontrolu. A tak. Aha, aha. Já řekl, že to je přímo naopak, ne? Přesně tak. Jak to myslíš? Chlapy chlastají víc prostě. No chlastají víc, ale zase jak se ženská chová, když žena mrdá, nám se chová. No jako, ale to jako... On to jsme se nebavili. Ne, chlapy nechlastají víc.
chlapi prostě řekne, že jdu na mrdat, holky se řekne, že jdu na výjimko, víš? Chlapi to dávají, když vole, prostě na povrch, oni to řeknou rovnou. Tak ano. Dá. Jak se dneska se napíš? Já mám tady před sebou alpičku. Dej si. Čekat, ne. Alpu, vole, tě vypálí do piče. Hey, Grydě, já ti musím říct takový příběh. Pěkný, pěkný. Ale nevím, jestli nebudeme radši spolu do růmky. Tak můžeme spolu. Ne, nebudeme radši spolu někam je někový. Co? Víš, jak jsem to spál v sobotu, ne, Grydě? No. Tak, pičo, víš jak, pičo. No. Kdy mi furt stalo pěno, víš jak jsem si spal. A pičo, já si udělej na hajzu se víc a tam, že to nejde po tebe. Tak pičo, já úplně jsem tlačil a já jsem zarval úplně před celou. Nic pičo, hej, kamo, ale to musel jít slyšet, pičo. Kapo, ty jsi pán, ule, ty jsi pán. Ne, nejsem pán. On, ty vole, zároveň. Celý barák u jeho hlavu. A my se, a vychadí se někomu na dvorek. Hej, to není sranda, vej. Jo, je to sranda. Hej, Kridě, já přijedu a musíme udělat něco. Třeba srát na dvorek. Nice. A nebo zajít do kamího nějaké mapičovaj. Ale mě před dveře prosím neserte. Jo, ale když jde, tak já přijedu a můžem zajít na pivo třeba. Tak přijď s Mišou, ne zas, vole. Tak ale on nezná kamiona, tak. Ale dobrá, dobrá. A ještě, ty si jdeš Olbouca info? Jo. No ten info. Jo? A jak se jmenuješ jménem? Info. To je piči. Jo, Harry, jo. Počkejte, já jdu najít kapesník, bo pičo. A už jde ani, bo. Kapesník. Počkej, už musím najít kapesník, pičo, nemáme, už počkej. Je Michala X než to? Ej. Co byste dělali, kdybych to Xnul? Ty natočíš na video, ty chceš budet. Fakt? Jo. Kurva, mě se fakt nechce, mě se fakt fest nechce. Ne, napiš to na to, tak napiš to, pošli to na to kanál Shop Alkoholik Michal. Počkej, počkej. Pičo. Do piče. Ok, I'm going to do it. Smrad, pičo, přes celý život. Ajajaj. Fuj, ty koko. No pičo, já bych z toho nemohl. Ty pičo, pěkně. To je v piči, no, to není pěkně. Ne, to je jedno, tak jako neříkal nic, takže dobré. Ty pičo. Vole, ten grznář se na to musí kurva dobře vydělat, vole. Na čem? Na těch jídelníčkách a všechno. Proč? Věd? Pičo, proč? Že, vole, jenom... Ty by si každý objednal... Jenom jídelníček, tak má z toho už 3 mega. Kolik on má to? To. No. Co? Co? Chceš piča? Jo, ještě jednu, co? Koko? Ještě jednu. Kdyby si každý kupoval jenom ten jídelníček, tak má asi 3,5 mega už za to. A? Pozdravím, Filip Grznár. Pičo, hej, mě furt bolí ruka. Okay.
Fakt? Extrémně, jo. Teďka až večer mi to došlo bolet. Víš co dávám ráno? Já jsem totiž bouchal do stolu zase asi proto. Takhle, ty si jdeme. Jde. Co dávám ráno? Co? Mamu? ZMBčka. HMBčka. ZMBčka. HMBčka. ZMBčka. ZMB není ty debile. Je ZMB 6, ty pičo, z MU Max. To je to, aha. To je ta z MA Max. Potom dávám vitamin C, jednu tabletku. To je z MI, jednu tabletku. HMB plus glutamin. Dvě tabletky. Neposlouchám tě, jak se platí na Airbank, Michale, prosím tě. A víš, jak se platí? Rybí tuk, buzerante. Ore, drž piču, ty hovnem. Ty maštěné. Jak jako? No jako, kde se platí, ne převod, prostě. Normálně, přetáhneš z účtu na účet, nebo prostě dáš tam tak... Ale kde se to dělá na internetu, já to neumím si mých stránkama. Ty vole, tak seš... Já teďka mám dost práce s tím. Mám dost práce s natáčením, čekaj, já nevím, jak to mám natočit. Jedná tak dáš prostě, hej, dívej, čum. Tady máš stránky Airbank, za prvé. Pičo, jsem přihlášený, jsem na svým účtě, jsem v placení a nevím, co mám dělat, vole. Já se na to podívám. Lol, ty pičo.